Helena z Avaloru, dobrodružství ve Vajestrele. Teď půjdeme do hnízda mystického věštce, slunečního ptáka Kitamoze. Tenhle úžasný tvor dokáže číst budoucnost z plamenů. Těším se! On spí. Zume, ne, vždyť ho vzbudíš. Pojď. Co to dělá takový kravál? Zume, ne! Co je to? Duende, nesmí utéct, chyťte ho. Potichu. Ne! Ty půjdeš, ledatak, zpátky do dózy. Chyťte ho! Jo, hurá! Kam to šel? Dokážou být neviditelní. Ale jejich stopy ne. Už tě mám! Teď už bychom vážně měli jít. Potichu. Špatná police. Oh, jistě, díky. Byl jste celou dobu vzhůru. Plameny minulý týden řekli, že přijdete.